Upozornění. Toto video je sekvencí mimořádně debilňákovských videí. Jedná se většinou o nepublikovaný odpad. Sledujte jen na vlastní riziko. Pokud jste ochotni riziko podstoupit, vítejte v historicky prvním vysílání TV Vojta. Příjemné odpoledne, dámy a pánové. Příjemné odpoledne, dámy a pánové. Hele, nezapomněl jsem na něco? Zapomněl jsi na okurku, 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 na okurku. Dávej ty okurku. Není to vůbec složité, sleduj. Nazdar čuráci. Dobrý den, dal bych si dva číze sebou. Tak vám přeju dobrou chuť. Příjemné odpoledne, dámy a pánové. Jo, ulice je jako sen. To nemůže být ulice. Jo, ulice je jako sen. To nemůže být ulice. Píčo, no, hlavně něco snažím. A ti, co není zrad a strát, ať naše země může stát, ať naše země může stát. Šest firem za tři roky. Nadějnej železničář, já jsem nadějnej rapper. Nazdar čuráci. Enough talk. Lítám Deep Space Nine, Deep Space Nine, Deep Space Nine, Deep Space Nine. Bárka našich snů, bárka našich snů, bárce našich snů, bárce našich snů, bárku našich snů, bárka našich snů, bárka našich snů. Bárce našich snů. Bárkou snů, bárkou snů. Bárky našich snů, bárky našich snů. Bárkou našich snů, bárce našich snů. Bárkou snů, bárkou snů. Každý den. Příjemné odpoledne, dámy a pánové. Tak co, čím začneme? Tímhle tím krásným videíčkem? Co si o tom myslíš? No, Jak to mi vidíš?
Nebrzdím, tankuju, nebrzdím, tankuju. No. Stupumix. Děkuji za shlédnutí. Pokud jste přežili, nezapomeňte dát odběr. Napište mi také, prosím, do komentářů, která ze sekvencí, jež jste právě viděli, se vám líbila nejvíc. Pomůže mi to při tvorbě dalšího obsahu.